nebudeš-li se chovat poslušně, z Jarka Airlines Broky budeš lítat poslušně. Ahoj, chtěl jsem vás pozdravit všechny. I když jsem dneska nechtěl natáčet nic, protože mi není dobře, jsem po kaudální blokádě, hodil jsem se od doktora po nepříjemném mikrochirurgickém zákroku do páteře, ale celkově popovídáme si trošku o tom, co a jak se odehrává s hejtrama na netu. Já jsem si přečet, to, co jste před chvilkou četli i vy, že jsem neobjektivní moderátor. Chtěl bych jako moderátor říct jednu věc. Řeknu to velmi rychle, že mi není moc dobře a nechci se jako patlat ve zbytečnostech nějakého hejtra. Ale pokud urážíš lidi na streamu, urážíš moderátory a ty screeny mám, takže ještě chvilku piš o neobjektivnosti mý anebo mých kolegů moderátorů, se kterými si píšeme mimo screeny, známe se, zkoušej to ještě chvíli. Já zveřejním ty tvoje hejtroviny a ty tvoje nechutné urážky. Jestli myslíš na rovinu, že je neobjektivní zásady slušného chování a neurážení lidi na streamu, tak prosím, nemusí být nějaká blokace. Mě taky netěší a netěší nás to nikoho moderátoru někoho blokovat. Je tam 15 000 lidí na celém účtu a všichni se chovají slušně a je to prostě řada lidí, který člověk spočítal na prstech těch rukou. A potom začnou psát, že jsme tím neobjektivní. Pokud chceš hulvát na mě, na mý kolegy, na lidi na streamu a hlavně na majitele toho streamu, tak pak ti stihne ban. Byly doby, co jsme se s tebou dopisovali a zbytečně to tam dělalo kaskády na tom streamu, pak se nedalo otázky odpovídat těch normálních lidí. Tak proto ban. Budeš-li se chovat slušně, ten ban nebude. Jo? Takže pokud budete ctít zásady slušného chování, nebude žádný aerofloty nikam lítat. Bavte se jako lidi. Máme do toho hlavu. Pán Bůh nám dal hlavu. Jo? Dá nám hlavu, aby jsme přemýšleli, dá nám ruce, aby jsme pracovali, dá nám oči, aby jsme viděli a dá nám uši, aby jsme slyšeli. Ale nějaký urážení, že jsem neobjektivní, my vidíme ještě dřív než vy, lidi na streamu, to, co píšou ty lidi. Není to cenzura, ale pokud tam napíše sprostý hulváčtiny, pak se nemůže divit, že je zablokovaný. Jo, na 300 sekund, nemůže se divit. A buď ho bloknu já, nebo ho bloknou kluci, moderátoři. Jo, aniž bychom prostě to, ty jsou reakce. A my si vždycky promýšlíme dopředu, co s tím odkazem, jestli je to na hraně, není na hraně. Ale pokud tam někdo vlastně píše z prostárny, tak se to všechno print screenuje, aby jsme se zabránili tímto dohadám. Takže já bych byl rád, aby se o neobjektivnosti mojí či mých kolegů vůbec už nemluvilo. A poznáš sám, chovej se slušně a můžeš tam být, jak chceš. A je začneš psát prostě a letíš, je to jednoduché. Já jsem rád, že jsem se na chvilku mohl povídat. Budu se zpátky lehnout a říkám, nenaštvalo mi to, ale spíš mi to bylo líto, co se týče těch lidí, těch, co s náma na tom streamu pracujou. Že se takové věci můžou na internetu opět uvidět. Takže se na to jete bacha a opravdu chovejte se k sobě jako lidi, mějte se rádi a neurážíte se. Já vás zdravím a snad se zase uvidíme, jak se nám bude líp. Ahoj a opatrujte se.